OK, dámy a pánové, já vás zdravím u prvního videa na tomto kanále. Jak už jste mohli vyčíst z kanálu, tak si dneska zahrám Apex Legends, jako v každém jiném videu. OK, dámy a pánové, takže my už jsme ve hře a budeme si vybírat postavu. A vypadá to, že tenhle ten Kevin mě sebere Revenanta. Takže já si beru svoji zastrčku a to je Octane. Bohužel no, každý kolo se nevydaří hrát Revenanta, což ničemu nevadí. Zatím si vezmu karabínu a tohle. Tady se docela kalí se zbraněma. Ty píču, tam je lidí. OK, ten je mrtvej, super. Tak si vychutnáme finishera. OK, mám 3 killy, to je na začátek velice dobrý, akorát mám 0 nábojů. Jo, počkej. Já už jsem se zmátl hnedka, to bylo rychlý. Do prdele, a zrovna teďka jde zóna, že jo, vole, to je paráda. Mám 27 nabojů až 4, tak tady. Byl bych opatrnější zas, ale chtěl bych je zabít. Já, tady. OK. Tak pojď. OK, jsem kill leaderem. To je parádička, zrovna na videjčko to se jako hodí. To je dobře. Jo, jsou. Tak ty jsi hrozně jak ten týpeček s náma. Riken, kdyby mohl, tak bych mu řekl, ať to udělá. Jo, přesně to je. Good boy. Airstrike. Vem ho, já hlídám. Jo, máš ho.
Super, šampion je mrtvý, ale já budu dost pravděpodobně taky, protože... Já musím na replicator, vole, protože já ho nevezmu, ta typečka. To je v prdeli. Ne. Tak nic, no. Škoda. Takže já se to dám pak jako solo zase a pokračujem. Ok, já vybírám, tak počkejte, hele. Tak, teďka už beru Revenanta, hoši. Ok, hraje Ash. Ash je podle mě dobrá postava. Ale Alterka taky, to mám taky rád. To se mi celkově jako líbí. I vozovka vzhledově, že je zajímavě jako vytvořená, tak to myslím. Proč kropíš animáky, ale ok, asi víš své. Ok, downo. Ty píčo. Tak to bylo hodně close, 17. Ok, vypadá to na nějakou akcičku, takže to je pozitivní. Aha. Tak nic, no. Ok, to je mrtvá. Oh shit. Hoši, tak to nic, vole. Ty pičo. Seru na to, sorry. Hnedka, vole, jenom se potřebuji dohealovat, vole. Shit, celá.
Risky zisk, ale sorry, teďka tě nezhodnu. Buď to vyhraju, nebo prohraju, no. Nic, jsme druhý. Ok, dámy a pánové, takže toto bude pro tohle video všechno a my se uvidíme u příštího. Takže čau.